Ahoj mládeži, srdečně vás zdravím. Mluvíme o jednom těle, a to teď už ne v manželství, ale právě v církvi. Skutečně spousta věcí, které se týkají manželství nebo těch blízkých vztahů, platí potom i rozšířeně v církvi. Pán Bůh tedy používá stejný symbol, symbol těla, jak pro manželství, tak i pro církev. Pro manželství, že ti dva se stanou jedním tělem, slovo z Genesis, a potom slovy apoštola Pavla, že církev je tělo Kristovo, on je hlava a my jsme jednotlivé části těla, které se navzájem spojují v to jedno tělo Kristovo, které je tady na zemi. A mluvíme o tom, jakým způsobem se to tělo buduje, udržuje, jaké má pravidla, prostě jak funguje ten organismus, a mluvili jsme o tom, že jedním z těch nejdůležitějších prvků je právě odpuštění. A že je to ten, dá se říct, nejdůležitější projev lásky, touha po smíření, po odpuštění, po tom, aby opravdu to zlé mezi námi nebylo. A to je to úžasné, co nám Pán Bůh svěřuje do našich rukou, že opravdu můžeme s ním spolupracovat na tom, aby ten zlý prohrával a Pán Bůh vítězil. A to právě skrze to, že jsme schopni odpustit, protože odpuštění vlastně znamená hráz proti zlému. Že když nás apoštol Pavel vybízí k tomu, abychom neodpláceli zlé zlým, ale dobrým, tak tím právě říká, abychom zastavovali to dílo toho zlého, abychom ho ničili, likvidovali, aby to zlé nešlo dál, protože když zlé oplátíme zlým, tak jsme vlastně na straně toho zlého, že množíme to zlé, stojíme tam jako jeho vojáci, jsme jeho lidé a jdeme tou cestou, kterou ten zlý jde, že opravdu rozšiřujeme to zlo, přikládáme do ohně toho zla, do toho požáru, který chce ten zlý, aby zachvátil všechny naše vztahy, naše bytost a nakonec celou zemi. A tak odpuštění je něco, co je jako hasicí přístroj, co opravdu vyhasí ten oheň nenávisti, oheň zla, který ten zlý tady chce šířit, aby země byla jedno veliké spáleniště, naše vztahy a i náš život. A tak Pán Bůh nám jasně říká, že to jediné, co si umí obnovit tu spálenou zemi, co umí likvidovat to zlo, tak jednou z těch důležitých věcí je právě odpuštění, že to zlo nepustíme dál. Mluvili jsme o tom, že to zlo nás spoutává, že když nám někdo ublíží, udělá něco zlého, nedobrého, něco, co se nás nějakým způsobem dotkne, tak nás to, jakoby, to zlo nás prostě spoutává. A spoutává nás, ale i toho, kdo nám to provedl. Vzniká tady takové jakoby, nějaké pouto, pouto nenávisti, nelásky, pouto zranění, nevím, jak to nazvat přesně. A to je něco, co prostě nějakým způsobem život člověka likviduje, co ho určuje, co prostě na něj má vliv, ať to člověk chce nebo nechce. Jo, člověk se na to může nějak poznést, může se na to snažit zapomenout, může se snažit vytěsnit to ze svého života, ale prostě to nejde, to nefunguje. Jediná cesta, jak si to tady to pouto přetnout, přerušit, je právě odpuštění. Ano, to pouto bývá pevné, když si nám někdo něco udělá dobrého, tak když na to myslíme, tak najednou nás to něco vyvolává. Vyvolává to nás nějaké pocity, nějaké prostě nedobré pocity, přemýšlíme, vede nás to přemýšlení o pomstě, o tom, co bychom my mu udělali, aby se cítil stejně, jako se cítíme my, jak bychom to mohli třeba oplatit, nebo aby mohl zakusit ještě něco horšího, než jsme zakusili my a podobně. Takhle to prostě je a takhle nějakým způsobem funguje ta spirála zla, která má tendenci se potom roztáčet dál a nikdo z nás od ní není nějakým způsobem svobodný. Prostě takhle to nějak funguje, to jsou principy, které nějak jsou zakořeněny do tohoto světa a i do nás a nejsme od nich prosti. Toto tedy neovlivníme, toto k nám přichází, toto se s námi děje. To, co můžeme ovlivnit, je to, jak s tím naložíme. A právě Pán Bůh nás vyzývá skrze Pána Ježíše Krista k tomu, abychom se učili odpouštět. Abychom se učili přetnout tady tu spirálu zla, na to stupňování toho zlého, ten požár, který chce zachvátit celou zemi, a abychom ho hasili, likvidovali právě prostřednictvím odpuštění. Odpuštění opravdu není jednoduché, není to věc, která se děje lusknutím prstu, protože hluboce zasahuje nás samé naše vztahy. Někdy to jednodušší, samozřejmě, když jsou ty jednodušší věci, někdy to složitější, když ty věci jsou opravdu hodně hluboké. Nicméně to boží povolání k tomu, abychom se učili odpouštět, tady je. A je zřejmé, že to zvládneme pouze v jeho síle, že to zvládneme s ním. A tak ten čas, který teď máte před sebou, je časem, kdy je třeba se to učit se odpouštět druhým. Tak bych byl
byl moc rád, aby třeba ten dnešní den jste proto využili, protože každý krok směrem k odpuštění je krokem dobrým směrem. Tak se mějte moc hezky a ať se vám dobře daří. Ahoj.